V roce 2020 Noc vědců nesla téma člověk a robot. V letošním roce 2021 se naopak zaměřuje na téma čas. A my se v tuhletu chvilku pokusíme tato dvě témata spojit. Se mnou už je tady pan doktor František Mak z Fakulty elektrotechnické Západočeské univerzity a vy jste si pro letošní ročník Noci vědců připravil expozici s názvem Ze života hmyzu miniaturní magnetické roboty. A já bych se vás chtěl zeptat, my se tady vlastně teď budeme bavit o tom, jaká je budoucnost těchto robotů. A já mám na začátek úplně takovou hloupou otázku, protože si to potřebuju ujasnit a věřím tomu, že možná i někteří naši diváci jsou trošku zmatení, protože já jsem řekl roboty a u někoho by to mohlo vyvolat dojem, že neumím skloňovat. Ale u slova robot se používá jak forma mužská životná, tak neživotná. A vy používáte ten rod mužský neživotný. A mě zajímá, proč, jestli to má nějaký význam. Dobře. A my jsme to diskutovali i s češtinářema. A využíváme roboty, protože naše roboty jsou malé kousky speciálního materiálu, designované tak, abychom s nimi byli schopni v podstatě pohybovat v prostoru a ovládat je. Když se řekne robot, tak si spousta lidí představí buď průmyslový robot, nějaký manipulátor robotický, anebo humanoidního robota, stroj podobný člověku, který se pohybuje v prostředí. Pokud se budeme bavit o tom humanoidním robotu, tak tam bychom používali roboti. Pokud se budeme bavit o tom průmyslovém robotu, tak roboty. A ty naše roboty jsou právě blíž tomu průmyslovému robotu, než tomu robotu humanoidnímu. Děkuju, vy jste mi teď vlastně pomohl, protože to znamená, že vaši roboty, mě to zní hrozně zvláštně, ale dobře, nepřipomínají humanoida. Ano. Jsou to tedy ty malé kousíčky a já vlastně bych chtěl, abyste nám to trošku přiblížil, protože miniaturní magnetické roboty, co si pod tím člověk může představit a na co se může těšit na Noci vědců, kterou teda uvidíme 24. září v kampusu Západočeské univerzity? Dobře, já to vezmu trošku ze široka. Vy jste mluvil o tom, že tématem letošního ročníku je čas. Ano. Když se podíváme historicky zpátky, tak za posledních 100 let roboty a roboti v podstatě ušli obrovskou cestu. V podstatě od obyčejných prvních robotů, které byly jednoúčelové stroje, spíše demonstrovaly možnou funkci, přes obrovský rozmach robotů v oblasti průmyslu, až po dneska velmi často diskutované humanoidní roboty, které začínají mít neuvěřitelné funkce z hlediska možnosti pohybu, senzoriky okolí, jak vnímají okolí a jak jsou schopni ve velmi komplexním prostoru pracovat. My se díváme v našem projektu do budoucna, ne zpět, ale díváme se do budoucna. A my se snažíme přijít s novou představou toho, co robot může znamenat v budoucnosti. Snažíme se roboty miniaturizovat a tím, že je miniaturizujeme do rozměrů menší než milimetry, tak nejsme schopni toho robota stavět tak, jak se staví běžně a vytvářet komplexní systém, který má vlastní zdroj energie, logiku, nějakou elektroniku, řídící systém a nějaké aktuátory. A pokud jdeme do miniaturních rozměrů, tak v podstatě se dostáváme do představy, že robot je malinkatý v podstatě stroj, který ovládáme z vnějšího prostředí pomocí elektromagnetického pole. Takže si můžete představit miniaturní magnet, který ovládáme cívkami z okolního prostředí. Tím pádem já se hned teď musím zeptat. To znamená, že ten malý robot, ten, který je menší než milimetr? Ano. A tak není náhodou robot i to, co ho ovládá? Ano, my tomu říkáme, že to je robotický systém a přestože v řadě definicí ten pojem robot pro našeho miniaturního robota neplatí, tak se používá velmi často v podstatě v oblasti mikro-nanorobotiky úplně stejně jako v té robotice velké. A pak se mi jako naprostému laikovi nabízí hned otázka, jak robota, který má velikost menší než 1 mm, dáváte dohromady? No, těch možností je celá řada.
Pokud se bavíme o robotech na řádu milimetrů, tak tam ta výroba je velmi komplikovaná. Původně jsme pracovali v podstatě handmade, to znamená, roboty byly vyráběny pomocí lup a mikroskopů velmi šikovnými studenty PhD z naší univerzity pomocí mikroskopických nástrojů. Tam u těch miniaturních milirobotů se pohybujeme v mesoscale, což je velice komplikovaná oblast, protože standardní CNC výrobní technologie tak jsou příliš velké na to, aby vyráběly takhle malé stroje. A naopak ty technologie, které dnes se rozvíjí v mikrosvětě, například litografie, tak jsou příliš malé na to, aby dokázali toho robota vyrobit. Takže my tam se snažíme kombinovat, pokud možno kreativně, vlastně standardní technologie výroby, používáme především 3D tisk a snažíme se v podstatě toho robota stavit aditivními metodama technologie, aby tam byl minimální v podstatě přínos toho, aby ten, kdo staví toho robota, ho musel stavit rukama. Mm-hmm. Vy jste zmínil, že pohybujeme roboty skrze elektromagnetické pole. Mně se hned vybaví ty nejjednodušší dětské pokusy, kdy jsme měli takovýto stůl, ze zhora jsme měli jeden magnet, pod tím jsme měli druhý magnet a takhle jsme s tím pohybovali. Je tam alespoň nějaká podobnost? Je to úplně přesně, z fyzikálního hlediska je to principiální. Takže já jsem vlastně byl vědec a nevěděl jsem o tom. Přesně tak. Když si vezmete magnet, dáte ze spoda, nebo vezmete si například kovovou kuličku a budete pohybovat magnetem pod tou deskou, bude se vám pohybovat ta kulička. My používáme přesně to samé. Bohužel nepoužíváme ten magnet, abychom pohybovali tou kuličkou, ale snažíme se navrhnout v podstatě cívky, tak, aby jsme proudem v těch cívkách vytvořili magnetické pole, které je schopné tím robotem pohybovat. A to, co je z hlediska toho výzkumu zajímavé, je to, že magnetické pole v prostředí, když bychom si vzali, měli bychom dva roboty v prostředí a hýbali kolem nich magnetem, tak oba dva roboty budou dělat to samé. A to, co se v našem výzkumu snažíme dokázat, je, abychom vytvořili takové pole, že budeme moci pohybovat každým robotem jiným způsobem. Paralelně, my tomu říkáme prostorově selektivní ovládání, a naši studenti se snaží navrhnout cívky takové a proudy, které mají napájí, aby vytvořili magnetické pole. Vybrali jsme si určitého robota, kterým se pohybovat a tím pohybovali. A to je takový svatý grál v této oblasti, že opravdu masivně paralelní polohování odemkne možnosti uplatnění těch miniaturních robotů. Většina lidí se jako základní otázku ptá, co takový miniaturní robot může dělat. Ano, to by byla i moje otázka. My máme roboty, které mají desetiny, setiny i tisíciny gramů. A oni mají úžasnou nosnost, dosáhli jsme nosnosti až 5000% vlastně vlastní váhy, pořád jsou to ale gramy. A je otázka teda, k čemu takové roboty využít. Ten klíč je, že my nebudeme používat pouze jednoho robota, ale budeme používat velké množství robotů. A ty velké množství robotů, které budou pracovat v jednu chvíli ve stejný čas na nějakém společném úkolu, tak najednou mají obrovskou schopnost manipulace a tvorby. A tady se právě takovým oslím můstkem dostáváme k tomu, proč ten náš příspěvek na Noc vědců se jmenuje Ze života hmyzu. Protože právě inspirací pro tyhle robotické systémy je sociální hmyz. Když si vezmeme mravence termity, termity jsou úžasný příklad vlastně společenstva, kde každý ten malý termit má velmi omezené schopnosti, ať už z hlediska nějaké inteligence, nějaké kognitivní funkce, tak i z hlediska toho, co dokážou transportovat. A tím se vlastně oslím můstkem dostáváme k tomu, proč se náš příspěvek na Noci vědců jmenuje Ze života hmyzu. Protože obrovskou inspirací pro nás při výzkumu takovýchto robotických systémů je právě sociální hmyz. Když si vezmeme například termity, tak termiti jsou krásným příkladem toho, že malý tvor, který má kognitivně velmi omezené schopnosti a inteligenci a zároveň i dokáže jen velmi málo, protože je velmi titěrný a dokáže sám transportovat jenom omezené množství hmoty a upravovat omezené množství hmoty, tak obrovské množství takovýchto jedinců dokáže jako společenstvo vytvořit
obrovská termitiště. U nás nemáme úplně termity běžně v přírodě, ale můžeme si vzít mravence. A když se podíváme na velikost mravence a na velikost mraveniště, tak nám dojde, že ta síla mravenců není v individu, ale v tom jejich společném působení. A to je právě pro nás obrovskou inspirací postavit robotický systém, který nebude fungovat tak, jak my si představujeme robota budoucnosti, jako inteligentní, štíhlý, vysoký stroj, který je schopen dělat řadu věcí, ale jako miniaturní, malinkatý, řekněme, stroječek, který ve velkém množství dokáže dělat obrovské věci. Pojďme být trošku konkrétnější. Kde tedy by se tito roboty mohly uplatnit a možná i si tedy pojďme říct, v jakém množství? Když odhlídnu od našich aplikací v první chvíli a podívám se na ten obor nanorobotiky jako celek, tak asi nejpůsobivějším a nejzajímavější oblastí, kde by se miniaturní mikro a nanoroboty mohly používat, tak je lékařství. V podstatě transport léčiva nebo minimálně invazivní chirurgické zákroky uvnitř lidského těla by takovéto miniaturní roboty mohly v podstatě provádět. Dovnitř těla by se vpravil člověku více malých robotů, které by z vnějšího prostředí pomocí elektromagnetů byly ovládány a dokázaly by se například přesně zacílit v určité oblasti lidského těla, kde by vypustili léčivo. Nebo naopak by se mohli uvnitř těla seskupit a tam provádět například čištění žil a tak dále, nebo minimální invazivní zákroky. Už dnes se takovéto věci testují. Výzkumníci a vědci ze Švýcarska tak testují systém Octomag, kdy v podstatě vpraví mikroskopického robota dovnitř lidského oka a pomocí cívek, které jsou v okolí toho člověka, dokáží magnetické pole tak upravit, že ten robot pracuje v podstatě nám dneska nepřístupným místům daného oka a dokáže provádět operaci. Takže to je jedna z takových zajímavých možností, možná asi nejběžněji. Tam bychom se pohybovali v řádu jednotlivců až desítek nějakých miniaturních robotů, které bychom uvnitř těla ovládali. Naše skupina, protože jsme především technici, tak se zaměřuje na techničtější aplikace a myslím si, že to je asi i oblast, ve které jsme unikátní výzkumné pracoviště. Protože my se nezaměřujeme právě na tuhletu oblast, ale zaměřujeme se na oblast průmyslu a nějakého zpracovatelského výrobního. Naši studenti zpracovali v podstatě v posledních 2 letech na základě té naší robotické platformy, kterou budou moci návštěvníci vidět a sami ovládat, tak zpracovali několik prací. Ta první z nich jsou digitální materiály, kdy v podstatě pomocí té robotické platformy, pomocí těch miniaturních robotů skládá operátor nějaký výrobek. My si můžeme představit například Tetris nebo Lego. A to si budou tedy moc návštěvníci vyzkoušet na té vaší expozici? Budou si moct vyzkoušet v podstatě, co to znamená ovládat miniaturní robota, budou si moct s námi probrat, jak to funguje a budou si moct zkusit manipulovat s tělesy a tak dále. A ty miniaturní součástky my dokážeme pomocí těch robotů manipulovat a spojovat do sebe. A náš student zpracoval práci, ve které právě představuje koncept digitálních materiálů pomocí miniaturních robotů. To znamená, vezme miniaturní součástky, které jsou z různého typu materiálů, a pomocí těch miniaturních robotů skládá ten samotný výrobek. Pokud bychom dokázali ovládat velké množství takovýchto robotů, tak v jednu chvíli dokážeme tvořit obrovský výrobek najednou. Samozřejmě ta aplikace je ve velmi rané fázi a my jsme se v tuto chvíli zaměřili na elektroniku. To znamená, každý z nás ví, že uvnitř v podstatě mobilního telefonu máme elektronickou desku, která je složená z miniaturních malinkatých mikroelektronických součástek. No a my se právě snažíme v rámci toho projektu skládat ty miniaturní součástky do toho, abychom vytvořili celkovou desku. Takže to byla první aplikace. V průmyslu, obzvlášť v mikroelektronice a v podobných oblastech, by pomocí těch miniaturních robotů jsme byli schopni skládat výrobky. A my se díváme ještě na druhou stranu. Velký problém například dnešního průmyslu jsou odpady. A obzvlášť e-waste, tedy odpad, který vznikne právě z elektroniky. No a v rámci této práce vznikla myšlenka, že pokud dokážeme ty elektronické desky skládat, tak bychom mohli být schopni je i rozkládat a znovu použít.
Takže pracujeme na další možné aplikaci, kde teplotně odstraníme z desky plošných spojů součástky, nasypeme je do robotické platformy, do arény, kde autonomně pomocí umělé inteligence a rozpoznávání obrazu se rozpoznají jednotlivé součástky a ty miniaturní roboty je dokáží odseparovat od sebe a tím v podstatě dát těm součástkám nový život. Když si vezmete mobilní telefony, tak mobilní telefon je složen z několika desítek čipů a ty čipy jsou přeprogramovatelné, jsou znovu použitelné. To znamená, pokud se nám podaří z toho velkého množství těch součástek vyseparovat ty součástky, které jsou potřeba, tak pokud můžeme vzít telefon, který je bohužel nepoužitelný, nahradit součástky a dát mu v podstatě prodloužit mu jeho životnost. Takže to je cílem toho druhého našeho projektu. Já si to jenom tak shrnu. To znamená, když návštěvníci přijdou 24. září, a to budu ještě opakovat v 5 hodin, do kampusu na Západočeskou univerzitu, tak uvidí tedy různé typy miniaturních robotů. Ano. Budou je moci ovládat. Ano. A částečně se tedy dozví, jaká může být budoucnost v této oblasti. Ano, to je hlavním cílem té naší expozice. A já věřím tomu, že náš rozhovor je takovou ideální pozvánkou a že se společně uvidíme v kampusu ještě jednou 24. září v 5 hodin. Až do tedy 10. hodiny si budete moct prohlížet miniaturní magnetické roboty a dozvíte se z úst pana doktora Františka Macha, jaká může být budoucnost této oblasti.